Co, můžu? Jo. A je po drátu. Co mi napadá? Musím pustit telefon. Vypadá se košík, kdo má telefon, bude házet. A je potřeba, aby tam padla na poprvé, nemusíš z velký vejšky. Zkusit to na zem nejdřív, na nečisto. Vlastně ti bude převracet, vole, takže ji musíš zkusit to na zem. Zkusit to na zem. Tak to zkus do toho akvárka. Natáčíme všichni? Natáčíte, jo, nebo fotíte. Jdem. Jsem to přesně viděl. No tak znovu. No, jenže, počkej, nechý vyplavat. Jo, to je dobrý. Počkej, nechý vyplavat. Jo, to je dobrý. To beru. Tenhle záběr.